Co je pro vás štěstí? Těžko se to hledá, to štěstí, aspoň teda pro mě. Já mám jakoby šťastný momenty, když vystupuju. Takže jakoby to je pro mě jakoby moment štěstí a tam cítím jakoby asi nejvíc štěstí, co jde. Jako nezažil jsem asi víc. Tajemství a smysl života. .cz